Ahoj všichni, vítejte zpátky na mém kanále. Mám to dneska takový kratší video o tom, že se mi povedlo znova dokončit jednu ze svých omalovánek. A tak jsem si řekl, že než ji zařadím do těch hotových, takže si s váma vlastně projdu a udělám si takovou rekapitulaci. Ona se tady leskne. Udělám si s váma takovou rekapitulaci těch, nevím, jestli je to 20 nebo 25 obrázků. Zkrátka uvidíme. No. Sačín Sačdiva, jeden z mých velkých obdivovatelů, nebo obdivovatelů, ani ne, ale tak jako mám rád jeho tvorbu. Prostá, obyčejná, pro markery, jak dělaný. Tohle to je Color by Number, vybarvování podle čísel. Stained glass, to by se dalo přeložit jako vitráže. To jsou takový ty okna v těch kostelích. Tiffany windows, to jsou ty přímo ty okna. A stained glass jsou vitráže a přímo teda Tiffany windows, tak to je označení, si myslím, pro ty v kostele. Strašný. No. A, takže já ani nevím, kdy byla tahle tak omalovánka vydaná, ale první obrázek, který já jsem vybarvil, tak to bylo Fixama Ohuhu 14. července 22. To jsem asi jenom prostě vzal a vybarvil, protože kontinuálně jsem na tom pracoval až teď. Tady taky, ze stejné doby. Tady jsem si další tak záležel, ještě jsem jakože obtahoval zase Ohuhu. Jeho omalovánky, nebo většina mých omalovánek, a to už možná dobře víte, takových 95% jsou jenom prostě na markery, na fixy. Jo, proto já mám takový omalovánky, který vy běžně nemáte, protože co vím, tak vy na pastelce a tak v Čechách, na Slovensku moc markerama nejedete. Právě, že já obdivuju tu vaši práci, že vy jedete pastelkama, tak máte úplně jiný omalovánky, než ty, který mám já. Tak tady to jsou Twin Markery 8. srpna. Tady to nemám napsaný. Ale taky to budou určitě Twin Markery. Tady už je o rok později, taky 14. červenec. To znamená, to už je asi to, co jsem vzal a dodělal teďkon. A já jsem vlastně dlouho vynechal, protože jsem asi 3 měsíce nevybarvoval. Takže tady ten obrázek, 14. červenec 23. Po roce. Tady ty jablíčka a s trochou posky. Tady je iTouche, můj oblíbený markery, takový strašně jakože budgetový, ale už se nedají prostě pořídit. Ty byly totálně fajn se štětcovým hnutem. To jsem měl strašně rád. Tady taky iTouche. Barevný schéma, nic moc tady v tom, to vidíte, to nic moc, protože já mám strašně moc rád barvy, zářivý barvy a škytky, tak příroda, tak to má prostě zářit. Tady mám markery Shotgun. Moc mě zajímá, jestli tohle to budu prohlížet za 2-3 roky, ne za rok, ale opravdu za 2-3. Jestli ty barvy budou pořád takový. Aituše. Protože slyším teďkon hodněkrát, že pastelky dost blednou. A právě to je to, proč lidi třeba... Ano, dá se vybarvit obrázek všema možnýma pastelkama. Ale jak dlouho ta stálobarevnost vydrží u těch pastelek. No a potom já, když používám takový jakože budgetový markery, tak mě to taky potom bude zajímat, jak ta stálou barevnost
jak se projevuje. A tady u toho dodržuju tu barevnou paletu. Nevybírám si svoje barvy. Nic na tom není. Jako to není jako když někdo listuje hotovou omalovánkou. Má tam 20-30 obrázků a všechno pastelkama a prostě, nevím, ježiš, to je větší obdiv než to, co tady mám já, ale tak co už, no. Baví mě to, těší mě to, proto to dělám, proto mi to strašně chybělo. No a tady třeba už mám 1. září, loňský rok. 3. září, 6. září, to jsem teda jel, 12. září, 20. 13. Tohle je spíš jako vzor nebo mandala, než nějaká vitráž. No, když je to s kytkama, tak je to vždycky veselější. 11. listopad. Tohle není tak hezky výrazný, možná kvůli ty žlutý. Kdyby zářela, jako tady tahle ten odstín. Tohle to je dělaný 5. května 24. To je teda velký skok. Takže já jsem skončil v Čechách u našich 26. listopadu a potom celý prosinec, leden, únor, březen, duben. 5 měsíců jsem do té omalovánky nešáhnul. A až první obrázek 5. 5. Tady je 12. 5. Markery Copart, jsou vlastně tými úplně nový. Nejsou špatný, ale samozřejmě, když jedete velký plochy, tak teda to, možná to vidíte, jak hezky prostě dělají ty fleky. No, a to je všechno. To je úplně všechno. To, co tady je, tak to jsou potom jakože nějaký návrhy, což samozřejmě tam je strašně moc hodně. Od Sačín Sačtýva, ale já si myslím, že nikdo z Čech nemá jeho knihu žádnou, protože to je na markery. Papír je dobrý, amazoniácký je na markery, prostě dobrý. No a tím jsme skončili. Další knížka moje je hotová, teď jsem si ji takhle prostě s váma probral. A to je všechno. Doufám, že mám udělal video radost, že aspoň v češtině. No a zase někdy tady na YouTubeku nebo na pastelce. Mějte se skvěle. Čau.